Když si k nám tam na vrchy, na kopce došel jeden nadlesní. Nosíval vždycky také pěkně pristrihnuté fúzka zatočené a navoskované, aby sa mu blišťali. Když sa nesel po dedině teda fešák chlap, tak jak když mokrý bič, tak sa šponoval. Všetky devčacka po něm pohledali, bár už byl starší. Jenom hájní ho neměli hrůza rádi. Lebo jak došel do dediny, ke každému hájnému si dal první zřídit telefon. A to bylo furt, každý deň, až do 11 hodin v noci. Crrr jednému, crrr druhému. No jistě, každému sa bude stec popoduchny stávat a marš do revíru, no jistě. A tak tež on vám měl takové łahodné jméno. Ten nadlesní jmenoval sa, že Slúnečko. To je pěkné jméno, pravda? Tak to chutno vyletí z huby. Takové gulovaté jméno je to. Ale jak vám povídám, to byl čert člověk. Lebo hájní říkali, že to není čert, to je Antikrist bodaj, za hájného prevlečený. A tak tež si strýc Jura toho času hájný zabíjali. Zavolali si akorát strýčka Cyrila na to, teda dojdete mě to ráno pomoct pichnout k mocháčku, ale bez všetkého, strýček Cyril povídajú, ráno sú tam jak na koni. A tak strýček Cyril ráno o 5 hodinách už tam byli s bajonétem za holenku, povídajú, tak dobré, ráno k mocháčku môžeme to píchať. No povedá, dočkajte, musíme sa trochu posilniť, lebo to prasacko je trochu väčší a v báriakej nálade ho zabíjať nemôžeme. Musíme byť trochu pražnejší, pevnejší nátura. A jak si tak o tej nátury vyprávěli, tak si donesli z komore demión. Pěkně si ho pristavili k sebě, plný slivovice a ulievali si, čákali, furt, povedajú, jenom píte k mocháčku, aby sme ho do jedného rázu porazili. A tak to luskali do sebia statečne, lebo po chvíli tetička povedajú švagrovej, počúvaj, švagrová, odpakuj ten demión, odpakuj ho z tej izby, lebo oni budú horší než to prasa. Alebo ešte by nemohli, ak budú tak rozpatnástení krmník poraziť. Ale tí dva teda sa k tému pridali šťastne, vytahli to prasacko ze chlieva, pravda, strýc Jura byl hajným, tak byli člověk pevný, v horách naučený furt a strýček Cyril, starý vojačisko, tak to džígli do jedného rázu, rozparcelovali to, pravda, a už měli teda volno, už huby zamastené, pravda, popíjali furt. A tak si plkotali, vyprávěli, že sa s tú zabíjačku omeškali, takže o 11 hodinách v noci teprv nadívali i trničky a jelítka. A jak vám byli v najlepším, tak v tém tak crrrr, telefon nadlesního čert bral. Crrrr, no jistě. Strýček hajný sa vyšponovali a povedajú, už ho čert bere, jistě, když zabijám, tak ti půjdu včil do revíru. Povídajú strýčkovi Cyrilovi, prosím vás, k motre, skočte tam k tému telefonu, běžte, hábnite to, dajte to kuchu, to je toho. Vypočujte, co vám tam bude povídat, na nic mu neodporujte, lebo byste sa pohádali strašně. On je mrcha člověk. Potom to položte a dojdete to povědět. No tak strýček Cyril si dali reč, šli, ale za vterinku byli zpátky, tak dúpali po izbě. Strýc hajný povídajú, no kerý hrom, co vám tam povídal, snad ste sa nepohádali. Strýček Cyril už měli aj trochu nabrané, povídajú, čeho? Však sme sa nedomluvili. Ja vám to zdvihnu, jak ste říkali, dám to kuchu a v tejne tam jakýsi začne blavkat, tady slúnečko, tady slúnečko, tady slúnečko. To musí byť odkáci z druhého konca světa, lebo kerý hrom. Já povídám, čeho? Tady tma jak v měchu.